Tak vítám vás dneska na prohlídce rodinného domu ve Starých Vězlicích, kde máme připravený projekt včetně platného stavebního povolení a dokonce máme pro vás zajištěnou výstavbu, takže můžete rychle začít. Tady je vstup, dveře, tady je dětský obývacího pokoje, kuchyň, záchod samostatně a koupelna. Jak se vám to líbí? Tak teď už víte vše. Stavební pozemek ve Starých Vězlicích tu čeká na vás. Tak neváhejte a zavolejte.